Tak jenom takový rychlý videjko. Co si je s úžovkou? Tak jsem tam třeba do složkový epoxidového základu. Čím to se mě v odrazovači. Tady ty ouška ještě čekají na třetí vrstvu odrazovače, protože nejsou ještě v základu. Mám tu dveře, blatníky, kapotu. A nakonec se vyměnit i jeden blatník, protože původně je schnělý.